Mars je čtvrtá planeta sluneční soustavy a v současnosti nejlépe prozkoumaným tělesem vesmírného objevování. Na jeho povrchu se nachází vysoké sopky, ale i hluboké kaňony. Když se podíváte na mapu Marsu, tak si na první pohled můžete všimnout několika věcí. Jednou je ta, že severní a jižní polokoule Marsu jsou naprosto rozdílné. Zatímco severní polokouly tvoří převážně nížiny, kde se nachází relativně malé množství impaktních kráterů, tak ta jižní polokoule je pro změnu tvořena vysočinami nebo vyvýšenými oblastmi, kde se nachází velké množství impaktních kráterů. To vám napovídá, že ta severní polokoule musí být mnohem mladší než polokoule jižní. A právě oblast tohletoho kaňonu je něco, na co my jsme zaměřili ve spolupráci s mými zahraničními kolegy naši pozornost. My jsme se snažili prokázat, že se v této části nachází sopečná činnost. Proč? Protože existují hypotézy, že oblast Valles Marineris je v podstatě rozsáhlý rift, tedy prasklina, kůry Marsu, kdy vám vlivem té poruchy dochází k tomu, že vám vystupuje k povrchu magma, které vám může dát vzniku vulkanismu. Tahle ta hypotéza je velice stará, je několik desetiletí, nebo existuje několik desetiletí, nicméně nikdy se žádnému vědeckému týmu nepodařilo v oblasti Valles Marineris prokázat sopečnou činnost. My jsme se tak pokusili najít nějaké známky toho, že se někde na dně kaňonu Valles Marineris známky sopečné činnosti nachází a myslíme si, že jsme v tomhle tom uspěli. Badatelům se podařilo popsat více jak 200 kuželovitých těles, o kterých se domnívají, že jsou výsledkem sopečné činnosti. Napovídají o tom výsledky měření, ve kterých se vědci pokusili porovnávat tvary těles s tím, co znají ze Země, ale i z jiných oblastí Marsu. Jsme se snažili určit na základě vlastně dat pořízených sondou, která obíhá okolo Marsu, jsme se pokoušeli určit, které horniny vytváří tyhle ty kůžele. Podařilo se nám objevit pyroxen, což je minerál, který je naprosto pevně spjat se sopečnou činností. Současně se nám podařilo objevit opál. Ze Země víme, že opál je minerál, který je schopen do sebe zachytávat případné známky života. Kdyby se tak v historii Marsu nacházel život, tak vlastně tahle ta oblast uvnitř Valles Marineris může být naprosto skvělým místem, kde můžeme zkusit známky minulého života hledat. Já tím nechci říct, že na Marsu život existoval, jenom se snažím říct, že tady máme doklad toho, že se tady nachází minerál, který by byl schopen případné známky života krásně konzervovat pro náš další výzkum.